Ahoj, já jsem Jirka a vítám vás u 14. livestreamu z mého království z Minecraftu, kde dneska, jak je napsaný v popisku videa, budeme stavět Enderman farmu. Já doufám, že všechno funguje, všechno běží a mělo by, přece jenom už je to 14. díl, že tak už mám nějakou praxi. Je tady, teďka vidím, že 148 lidí, tak uvidíme, kolik tady bude nejvíc. Doufám, že vás tady bude hodně i takhle, když jsem to dával jenom těsně předtím, než jsem začal. Takže nějakou půl hodinku. Jinak dneska je krásná sobota, byl jsem venku, byl jsem se podívat za mámou, takže všechno je v pořádku, povinnosti hotový a můžeme začít. Vidím, že píšete, že snad všechno, všechno jede, takže by to mělo být v pohodě, OK. A dneska, po tom fail dílu, co jsem vydal, nechci se na nic vymlouvat, ale bylo to ráno točený. Takže jsem byl ještě rozespalý, ale fakt jsem tam dělal hrozný chyby. Chtěl bych se všem omluvit nebo omluvit. Prostě to k tomu patří. Myslím, že to k tomu patří. Mohl jsem to smazat a natočit to znova, ale myslím si, že se to nezasloužilo a myslím si, že je dobrý nedělat ze sebe lepšího a ukázat i chyby a nestydět se za to a spíš se z nich poučit a napravit je. Takže ano, udělal jsem chyby, ale třeba to, že jsem enchantoval levelem 26, si myslím, že chyba nebyla, protože já jsem chtěl silk touch a navíc ten silk touch jsem potom stejně dostal, protože potom jsem šel enchantnout z těch levelů 50, co jsem měl, tak jsem si dal 20, zkusil, teda ne 20, pardon, 30, zkusil jsem to a dostal jsem silk touch, povedlo se, takže super. Píšete, že všechno funguje, že už tady 163 lidí, takže to super, paráda a já teda se musím na to připravit, jak psychicky, tak fyzicky nebo respektive výbavou. Co já budu potřebovat, co já to udělám? Já to udělám asi z hladkého kamene, protože ten se mi líbí prostě nejvíc. Jakoby, jako základní stavební kámen, se mi líbí prostě kámen nejvíc, logicky. Budu potřebovat nůžky na ten zarážecí systém a potom bych potřeboval, a tam můžou být cedulky, anebo a tam může být jo, jsem ohlenej, takže to chvilku trvalo. A tam může být i tlačítko, i cedulky, takže já dám tlačítka. Já to budu dělat na každou stranu 8, to znamená 8 a 8 je 16, 32 a 2, 34 tlačítek potřebuju. 34 tlačítek. Takže takhle. Tak, a budu potřebovat liány, to jsou myslím dva bloky, takže budu potřebovat ještě 68 lián, takže 68 lián, to jsou stack a 4, takže jo, takže doufám, že ty kleště mi budou stačit, ty nůžky mi budou stačit a jdeme na ně. Jo, jinak, pozor, jak jste mohli vidět, tak mi tady to zapálil blesk strom a já jsem nelenil a celý dopoledne, potom co jsem nahrál let's play, tak jsem stavěl a postavil jsem úplně, ale úplně ten stejný strom, trval to hrozně dlouho. Jo, tady jsem si ještě nechal, tady jsem si ještě nechal pomocní bloky, díky kterým jsem lezl potom nahoru. Ježiši Kriste, no nic, a tak aspoň vidíte, že jsem to vážně stavěl. A nechal jsem si tady pomocní bloky, teda postavil jsem ten strom a ještě musím tady opravit tu střechu, tady je, chybí vlna, tamhle chybí střecha, tady je to ještě rozbořený, to vidíte, ale dalo to hroznou práci, dělal jsem to asi 3 hodiny, u toho jsem se dělal vyvolený na počítači, hrozně to bavilo, Vladko je tam zase zpátky, ten je super, je prostě upřímnej a jsem zvědavej, no, jak to bude vypadat v té vile. Těším se na ty konflikty a na ty spory, já bych do toho nešel. Tak, co píšete? Proč kamenný? Protože já chci z kamene udělat jenom ten základ a pak to, tu cestu k tomu, respektive ne, z kamene nechci dělat ten základ, nechci dělat tu vrstvu k tomu ani nic takového. Chci z toho udělat jenom no jak se to jmenuje? Jo, lián stačí méně, protože vyrostou. Máte pravdu, super, tak ještě, že mám livestream. Paráda.
A já jsem tady někde nechal toho svého koně minule, ani nevím kde. A to bych taky si měl najít. Já to chci udělat, já chci udělat tu konstrukci nahoru kamennou a chci udělat to okolo kamenný celý, jakoby ty prstence chci udělat kamenný. Takže tak. Lepší jak vyvolení na primě, přesně tak. Jo, teďka dá vyvolený, no tak super. Na to se můžete podívat vždycky za záznamu, v pohodě. Kdo si super, horolezec. Horolezec. Přesně tak, tyjo. Byl to masakr to stavět ten strom. Fakt jsem to stavil hrozně dlouho. 34 stačí, máte pravdu, já vím, jo, už jsem si to uvědomil, 34 stačí, oni se pak rozrostou. Jirko, náš odběr dnes jsem začal točit. No, pošli mi nějakou zprávu na YouTube nebo na Facebooku facebook.com/jirkakral.cz, já si to přečtu. Dneska mám v plánu si večer po livestreamu, až skončím, číst zprávy všechny na Facebook, takže pokud mi chcete něco napsat nebo říct, tak můžete na Facebooku, já si to přečtu a budu se snažit reagovat. A já jdu úplně blbě, nejdu. Šli jsme vůbec tudy. Tak jsem zvědavej. Jinak 77 lajků, wow, super. Jirko, znáš Pedra osobně? Ano, znám Pedra osobně, mám na něj telefonní číslo i jsme se několikrát viděli osobně, i jsem několikrát za ním měl do Plzně, on tady přijel i za mnou do Prahy, takže se známe osobně a myslím si, že můžu říct, že jsme kamarádi, že to stejně by řekl Pedro i o mně. Tady je další spawner. Já nemám lopatu, nic. Já jdu špatně, ne? Já teď jako popravdě řečeno ani nehledám toho koně, tak jako tu džungli, která byla zatím. Hop. Tak, Jirko, rozhodl se, co bude za hru za těch 10 odběratelů? Ano. Rozhodl jsem se už, co bude za hru. Já jsem přemýšlel, že bych natočil Dead Space. Protože to si pamatuju, že byla hra, u které jsem se dost bál, lekal a jednička myslím, a byl jsem u ní jakoby dost vystrašený. Ale pak jsem si řekl, že to není prostě klasická hororová hra. A tak jsem se rozhodl, že bych mohl natočit dost oblíbenou mezi Let's Play na Amnézii, která je opravdu, ale opravdu strašidelná. Pro mě nepředstavitelná věc se na to dívat, na to, z toho natáčet. To vám říkám na rovinu upřímně a myslím si, že to bude hodně sprostý díl a myslím si, že ho dám, že tam dám upozornění, že to je od 18 a víc, protože se, já nechci říct, že bych na schvál mluvil sprostě nebo něco, jde tohle ostříhat? Nejde. Jde? A to jsou nějaký hnusný, nebo jsou stejný? To jsou stejný. Tak já použiju tyhle. Ale nechci, že bych na schvál mluvil sprostě nebo něco, ale myslím si, že to k tomu prostě, že se to prostě tam neodpustím, protože budu. Prostě já když se leknu, tak prostě zakřičím a tam prostě to sprostý slovo vždycky nějaký padne. Takže tak, takže za to bych se chtěl dopředu omluvit nebo možná i vás na to upozornit. A určitě tam bude ještě před videem napsaný. Jinak omlouvám se za to, že jsem nezrychlil to video, prostě to byl další fail. Ale tak to video mělo dost disliků, já to chápu, je to z toho důvodu, že tam bylo hodně failů, ale prostě jak říkám, to k tomu patří. Myslím, že to k tomu patří. Ježiši Kriste, či já to můžu brát od spodu, to pak bude. Tak. Tak. Tak co píšete v komentářích? Slendermana nechci natáčet z jednou důvodu a to, že mi přijde ta hra jako nudná, že tam prostě jenom utíkáte, celou dobu se nebojí člověk a nejsou tam vidět ty lekecí momenty. Já chci tu Amnézii hrát, nebo chci pak z ní udělat sestřih, chci hrát třeba hodinu, doufám, že to vydržím. A pak z toho udělat sestřih jakoby hlavně těch lekacích scén a těch scén okolo. Nechci to mít tak, že prostě to bude jako klasický let's play. Protože je to přece jenom speciál, není to let's play, nebo neměl by to být let's play a měla by to být spíš jako by speciál a něco výjimečného nebo nějaká odměna pro vás. Wow! Já se lekám i u Minecraftu, já na tož. Tož nějaký. Super, tak těch lián máme dost. Dobrý, OK. Přišel jsem o něco. Myslím si, že ne.
Ježiš Kriste, pavouku. Tak, co píšete? Natoč nějaký, nějakou sportovní hru. Natoč nějakou sportovní hru. Sportovní hru, já jsem o tom přemýšlel, že bych mohl nějakou natočit, ale ono to je blbý na let's play. Je to hrozně blbý na let's play, to jedině s někým. A jinak to nemá smysl. Jirko, napadlo tě udělat třeba tutoriál, jak streamovat přes YouTube? Celkem by mě to zajímalo. Koukat se začíná videa. Ano, ano, přesně tak. Tohle se mě napadlo, já jsem to říkal, že to udělám, už mi to i někdo připomínal, že je to asi měsíc, už jsem to říkal, že to udělám, ale není to lehký, chci to čas a chtěl bych, nechci to sledovat, a chtěl bych to udělat tenhle víkend. Mám to totiž takový volnější, ale zároveň chci natočit tu strašidelnou hru, tak nevím no. Co tady dělá ten chrám? Ty vogo. Děcka, tak sledujte. No, já jsem objevil chrám. Hustě. Prostě. A teď jsem se ztratil, protože nevím teda, kudy jsem přišel. Wow. A nepodívám se dovnitř. A schvál se nepodívám dovnitř. No to je ten, co jsem jednou objevil. Tady jich je totiž tolik. Tady jsou tři teda v tom případě. A už jsem jich tolik objevil, že už ani nevím, který jsem objevil, který ne. Ale ty dva už jsem vytěžil. Nebo jsem jich hodně vytěžil. Ty dva jsem, myslím, většinou už jsem vytěžil. Co to mám za meč? Jo, to je ten, co ho... Pojď sem. Dobře. Dokolika ti je livestream? Livestream bude... Tyjo, já jdu blbě. Kam já jdu? Já potřebuju na... Já myslím, mám minus 200. A myslím, musím jít tam tím směrem. A teď se nejsem jistý, myslím, že musím jít tam tím směrem. Jirko, to je Enderman farm, to se rád podívám, no, to bude sranda, to si pište. Jako určitě nepostavím, jo, v dnešním díle, určitě nepostavím. Ale bylo by super, kdybych postavil aspoň nějakou část. Ty vogo, připomínáš mi Matrixe. Ty vogo, no a to mám od něho. Ty vogo. Čau, já jsem Čau. Já jsem Matrix a právě tady točíme s Vičem rozhovor. Doufám, že se ti bude líbit. Dobrý. A teď prosím tě řekni, teď prosím tě hlavně běž správně, Jirko, takže. Dobrý, a teďka řekni, čau, já jsem Matrix a já tady točím DTG Witch Questions. Tak, co si myslíš, že by se stalo, kdyby se potkali Vladko z Vlných a Milan z Farmy? Nic. Vůbec nic. Jirko, ani nevím, že nějaký livestream je, náhodou jsem sem přišel. No vidíš to. Já nevím, jaký mám souřadnice domů. Já jsem fakt bez té mapy úplně vyřízený, teď já jsem úplně matlák. Ale o tom to je. Ujá, pap. Tak. A myslím si, že jdu dobře teďka. Teď jak když čučte, a pak zatočím někde. Jakou máš obtížnost? Normál. Tyryp, tyryp, tyryp. Čau. Jak je tvůj nejlepší let's player? Můj nejlepší let's player je asi teďka momentálně Pedro a Gamer. Jirko, když hraješ Minecraft, si roztomilej. Hmm, díky. A nejenom když hraju Minecraft. Tak. Jste někdo schopný mi napsat souřadnici mýho domečku? Co máš v kapsách? Různý omáčky, řízky, polívky, flambovaný banán ještě. To zabili, to bylo super ten sestřih. Jo, jdu dobře. No vy už mi napište souřadnice, už dobře. Jirko, kdo je tvůj vzor z YouTube scény? Já jsem to říkal, z
z kvality videí, co se týče po technické stránce, tak Pedro, co se týče připravení a obsahu a toho, jak tomu se na tom dá záležet, jak je to vtipný, tak je to pro mě gamer a gogo. A co se týče jakoby toho, že už to dělá dlouho a že s tím začal vůbec jako první, tak je Minecrafták. Nevíš, kdy vyjde Mighty Quest Epic Loot Free? Nevím a přesně na to čekám, než natočím další let's play, protože mě to nebaví hrát to samotného, čekám na vás, takže se nemusíte bát. Jirko, chceš poslat balíček módu Optifine a minimapy, jen to vložíš do updata. Teďka asi ne, protože já si budu dávat jenom Optifine. Jakou máš Javu? 32 nebo 64? Já si myslím, že 64 mám. Jo a dívejte na ty slepičky, jak jsem stavil ten. Tak si tady to tolik udělalo, jo. Super. Dobrý, už jsem tady. Už jsem doma. Jak to všichni znáte, ale ty jsou rizevý. Jirko, nechceš si dát zase large? Nevím, co to je. Ježino, ale fakt, já mezi tebou a Vilou musím překvínat zvuk, abyste se mi kluci nepřekřikovali. Proč musíš streamovat teď? Protože je sobota. A nejraději mám rohlík z Nutellou, kivogo. Kdo tě přihodl k Minecraftu? Dáš nějaký beatbox? Já to jenom tak blbě jak on, to nejde. Tak počkej moment, co já tady dělám? Takže tohle mám, tohle můžu zahodit. To mám. Žebříky, vodu budu třát. Kouříš? Nekouřím. Proč jsi vybral nick Nevia? To už je hodně starý nick a vybral jsem si ho ještě když jsem hrál Lineage. Takže proto. A tam jenom proto, že se mi líbily ty písmenka, jak jdou po sobě. Není to nic, nemá to žádný význam. Co jsem to chtěl? Vodu. A žebříky. Tak. 54 to nebude stačit. 64, to by mělo stačit. I když vlastně já budu potřeba ještě nahoru, víš, takže nebude to stačit, takže takhle, tak. A i tohle budeme podle mě málo, takže ještě mám tady nějaký dřevo, tak OK. Já mám taky kolu, já mám ale kofolu. Já mám ale kofolu, víte? Takže smůla. Dneska Jirka při super náladě. Přesně tak, já jsem dneska pofelil dopoledne, takže opravil jsem tady strom, to bylo perfektní akce, měl jsem z toho obrovskou radost, hrozně to bavilo. Bylo to hrozný, dělám si srandu samozřejmě a nešlo to udělat jinak, prostě musel jsem to tady kostičku po kostičce dát a to prostě nejde nějak skopírovat, to je na nic. Takže si musím klát častěji safe. Tak holky, já vás nakrmím trošku, ne? Jste, pojďte. Tak já vás tady trošku nakrmím, pojďte. No pojďte. Koníka nemáte, Milana. Milan je schovaný někde. Tak. Jo, dávno musím nic schovávat. A teď vás tady popravím. Nedívejte se. Ožiši, nedívejte se. Všichni, co nejíte maso a jste vegetarián, se nedívejte teďka, prosím vás. To by vám mohlo značně zkazit život. A sny na dnešní večer. Nechoď do té vody, jak se chtěla jít uhasit. Potvora. Jak dlouho hraješ Minecraft? Minecraft hraju rok. Umbalu, takhle mám beatbox Matrix, jo, to je pravda. Umbalu. To je borec. Matrix je prostě borec. Na to se nedá říct nic jiného. To je zabiják. Hroznová lhota edition. Kdy jsi sehnal tu kofu? To jsi taky. Když půjdete do restaurace, objednáte si kofu, tak vám to nesou ve sklenici kofola. A pak když se vám omylem dostane do kabelky, nebo do kabelky nějaké kamarádky nebo přítelkyně, tak si ji můžete v klidu odnést. Hm.
Jirko, podle mě ti zapálil strom Herobrine. Podle mě ne, ale to je jedno. Tak, jdeme tam. Jirko, dia. Na co dia? Na co dia? Jirko, dia? Proč píšete dia? Já nebudu potřebovat dia. Na co budu potřebovat dia? Nechceš dát černý Minecraft, tečka ne? Hromadná genocída. Co tě nejvíc baví na Minecraftu? Tady to stavění a ta kreativita, to, že můžu postavit ten baráček, jak chci já. Jinak, zrušil jsem ten spawner tady, hrozně mě štval. Tak, postel mám tady. A tady bych se mohl vyspat. Co je za den? Nebo co je za den? Je pondělí nebo co je? Můžu jít spát? Samozřejmě myslím, co je za... Jo, sluníčko je úplně nahoře, takže musíme přežít. OK. Nezbývá mi nic než přežít. Tak, já si teďka tohle tady všechno schovám. Ale já nechci, abych tady to, abych se objevil to, takže já půjdu, já tady půjdu prozkoumat, ne, já půjdu nahoru, počkám nahoře prostě. Tady butonky. Luka si nepotřebuju úplně na endermeny. Tohle stringy, to mám úplně zbytečně, kbelík tam, já musím nabrat stejně vodu někde, takže musím jít si pro vodu. A tohle teďka nepotřebuju, tohle nepotřebuju, to si nechám, nepotřebuju, tohle stejně nechám, tohle stejně taky nechám pro jistotu. A jdu někam nahoru si pro... takhle se jde nahoru, Ježiši Kriste, já nemám ty bloky. No to dobrý, když tady zničíte si, nebo když si, nevíme, nebo když si schováte ty bloky, tak je dobrý, že se pak nemůžete nikam dostat. Tak, já si tady dám takhle ty bloky. Jinak pak to chci tady všechno vytěžit, ten stronghold, tady ty popraskaný kameny a ty zelený, protože chci používat potom v mém království. To bude dost náročný a taky to budu asi dělat za kamerou, nevím. OK. Jo, super. Tak, Jirko, ach, já jsem tě kreslil a potom se mi to zle uložilo a nešlo to otvorit, kreslil jsem to cca 5 až 6 hodin. To je mi líto, to je mi líto, škoda. Tak třeba někdy jindy, na to zase uděláš si čas a zkusíš nějak kreslit. Zkoušel si kouřit vodní dýmku, jo jo. Zkoušel, mám i doma vodní dýmku. Baví tě točit let's play? Baví mě to, kdyby mě to nebavilo, tak to nebudu dělat. Hlavně baví ty reakce vaše a to, že mi můžete radit, pomáhat. A je to super prostě. A proč jsem chodil pro ty, ježiš, proč jsem chodil pro ty liány, když jsou tady? O můj bože, oh my god. No. Jirko, čau Jirko, ještě něco jiného než, nechceš hrát ještě něco jiného než Mighty Quest a Minecraft? Chci, ale nevím co. Teda chci si míky, tak. A ty teďka řeším furt s EA. Jak to vypadá tady nahoře? Tak já budu číst teďka vaše dotazy. Já budu číst vaše dotazy, než se setmí. A budeme se muset vyspat dolů. To se ptejte. Ahoj Jirko, kdy bude videjko, jak jsi říkal o tvém životě, jak bydlíš? To videjko bude... Až si půjčím kameru, teda respektive foťák, zrcadlovku a na něj to natočím. Kde bydlíš? Bydlím v Praze. Odpověz mi na otázku, ty tut tlustej, co děláš za práci v realitě. Kdybys ty nebyl tut tlustej, tak bys si to našel, protože mám napsaný v informacích na YouTube, tak jako všichni ostatní. Budeš točit Sims 3? Budu, chtěl bych, jestli to vyjde kvůli autorským právům, tak jo. Dokolika to bude, chtěl bych to, ten livestream dneska tak aspoň 2 hoďky určitě mít. Jirka je čorka. Jirka je čorkař, no to jsem. Čau Jirko, toč s Housem SG nebo něco takového, jsi, jinak jsi borec. Já jsem to říkal Housovi, ale on teďka nějak nemá čas, wow. 239 lidí, to je dobrý, na to, že jsem to nikdy neříkal dopředu, že bude livestream. To je super. Uh,
To jsem četl, zvětšit ten inventář. Proč? Mně se to líbí takhle. Jirku, udělal jsem jedno video z Fifi, ne, já to nechci. Zahraješ si se mnou prosím pokr? To ne, na to teďka nemám čas. Ty bydlíš sám? Ano, bydlím sám. Řekneš nám nějaký vtip, prosím, neřeknu, protože já žádný teďka neznám, nebo nevím. Koupil jsi si Humble Bumble Bundle Bundle Cumble Pondle Pund Tondle Tund Bundle? Ano, koupil, balíček. Jirko, nechceš hrát Hexit s gamerem? Ten už s ním hraje Gogo. Zajdeme ven, dokdy je livestream? Nezajdeme ven a livestream je tak do 11, do 10, do 9, do 9, do 9. Tut. Jirka není tlustý, on je roztomilý, přesně tak. Děkuju, Lucko. Nechceš točit Cubeboard, to teďka točí hodně lidí, to se mi úplně nechce. Nechci začít hrát pořád World of Tanks, to neumím. Hele, co takhle točit Left 4 Dead, myslím, že docela fajn hra za různou cenu. Nevím. Spíš Jirka je čávo, tak. Jirko, kdy budeš natáčet game, až budu mít gamer čas, natoč video s Pedrem, to záleží na Pedrovi, máš přátelku, nemám. Jirko, kolik ti je 23? Máš slečnu, nemám, máš přítelkyni, nemám, hrej lolko, to budu, chci natáčet z lolka teďka, tenhle víkend taky. Ukaž PC, to nemůžu, mám ho dole pod stolem. Jako co takhle zahrát lolko? Dá se někde stáhnout tvoje mapa? Dá, dával jsem ji ve 20. díle a v 10. díle. Nechceš točit Dishonored? To jsem hrál, ale úplně mě to nebavilo. Kde je ten černý dům? Ten černý dům mám udělaný v kreativu, tak vám pak můžu na konci udělat, když mi, udělat, ukázat, když mi to připomenete. Ale nemám ho dodělaný, je to jenom jakoby náznak toho, jak by to asi zhruba mohlo vypadat. Hele, už jsou tady chcípáci. Rychle, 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 rychle. Dobro, dobro, dobro. Tak, už, je, už tady mám spawn. Super, ukáž? Jo, je tam den. Super. Tak jo, takže tohle si to potřebuju, tohle si nechám. Tohle mám, vodu mám. Natočím se na nějaký endstone a tím se tam dostanu, jo, to bude stačit, hop. Tak, hraješ League of Legend? Jo, hraju. Tak, teďka je pro mě důležitý si tady vytvořit někde nekonečný zdroj vody, jo, abych si furt musel tam někam chodit, takže já to udělám třeba tady. Tak si naberu takhle, OK. Tohle tady celý srovnám teďka. Prosím mi tenhle ten materiál, nebo tady ta surovina, nebo tady ten blok se mi líbí. Takže ten bych chtěl použít. Ahoj, teda jsem dokoukal tvoj díl 24. Smějem se jako blázon. No, to já jsem se moc nesmál, kamaráde. Ale jsem rád, že to někoho pobavilo, samozřejmě, jak jsem říkal na začátku. Mohl jsem to udělat tak, že jsem ty faily tam nemusel dávat, mohl jsem to natočit znova. Nahrát si save a natočit to znova, ale myslím si, že prostě k tomu Minecraft to patří. A pokud mi dává dislike a ruší odběr kvůli tomu, že tam mám jakoby chybu, co se týče ve hře, že jsem něco udělal špatně, tak si myslím, že to není asi úplně OK. Kdybych měl nekvalitní zvuk, nebo tohle si to tak chápu, že to je prostě špatný, jo, nebo chápu dislike třeba, protože jsem zapomněl tam zrychlit ten, to chápu. Nechci se natočit vlog, ale asi úplně ne, protože neznám. Kdybyš natáčet live s gamerem, no to záleží na gamerovi, tohle. Ahoj Jirko, baví tě tvoje práce? Baví. Já bych nedělal práci, kdyby mě nebavila. Která by mě nebavila. Je to takový kliše, ale vážně bych ji nedělal, kdyby mě nebavila. Tak. Ty, to je masakr, co? Píšete, že lak, ale lak není určitě, protože to vidím tady. Měl by to většinou v pohodě. Hraje League of Legends, jo jo, budu, dneska bych si chtěl zase zahrát, pořádně. Ale prvně jsem chtěl postavit tady nějaký základ té Ender farmě. Tak doufám, že to bude v pohodě.
Tyjo, to bude paráda, až to vím postavit, já se těším, to není možný. Tak, kolik mám? Jo, to bude za chvíli, tady to ještě skopu a bude to stačit podle mě. Na nějaký ten základ. Bude nebezpečný, tyjo. Už se těšíte, až umřu? Já si myslím, že jo, vy jste taky zlomyslní totiž všichni. No, na vás nemám prokouklý. Pojď. To jste tak zahltili, že teďka nefunguje, koukám. Tu kopu dál. Kupu si tu krásně kamínek po kamínku a vás to baví mě sledovat evidentně, protože si u toho vyspívám. Tyjo. To je srandy kopec tohle. Co ten chat? Který se neaktualizuje? Zkusím dát tady F5. Jo, už ho vidím, jo, dobrý, už ho vidím. Ty bydlíš v Brně? Ne, bydlím v Praze, ale narodil jsem se v Brně. Já jsem tu z Facebooku, Jirko, super. Ty, já bych se měl dostat někam jako daleko od tady toho ostrova, ale tamhle mě štve tenhle ostrov. Ježíš Kriste, no nic. Takže. Já se tady. Tak budu držet shift a jdu. A jdu. Mohl bys točit nějaký balíček módu, jo? To mi taky napadlo. Jak vzpomínáš na farmu? Na farmu vzpomínám dobrým. Jirko, ty se nebojíš sám večer doma? Ne, nebojím. Děkuji za odpověď, jdu se zeptat gamera. mohl bys něco natočit s Petrem, třeba nějaký mod? Jo, to by jsem přemýšlel, že by mohlo být docela fajn, ale Petro nemá moc časečka. Dia nad hlavou. To jsem ani neviděl. Měl jsi nejde bubbleology, nevím co to je, ne. Jirko, založíš server, to nevím, tečka. Čau Jirko, ahoj. Jirko, budeš točit nějaký díl z League of Legends? Budu, chtěl bych udělat nějaký sestřih nebo nějaký hry, uvidím, jak se mi to povede natočit. Musím se jít umýt a vůbec se mi nechce od toho videa odejít, neboj, to bude záznam. Tak jedem. Jirko, LOLko je pasené? Ne, není. Podívej se na moje videa a na moje video z LOLka, tam je i odkaz dole. Je tam i napsaný, je tam i, když se pár na tu hru, na to záznam s tím týmem, tak za TEMO, jak hraju, tak tam je vidět, říkám tam i svůj nick, je tam i, kde si to můžeš jakoby stáhnout, a když to stáhneš přes ten odkaz můj, tak já potom za odměnu, když uděláš nějaký level, dostanu nějaký body. Já vím, musíme být 150 nebo nejlépe 160 bloků od poslední části ostrova, takže já to vím, nemusíte se bát. Kdy to skončí? Nevíme, nikdo neví. Jirko, až bude nábor na minuji, přihlásíš se, prosím, přihlásej si borec a na minuji se hodíš. Popravdě řečeno se mě na minuji úplně nechce, protože jsem se tam hlásil předtím, kdysi dávno, a chtěl jsem tam začít natáčet. A já chápu, že se tam prostě nepřijímají lidi bez natáčení, ale prostě jsem nebyl přijat a tak je to férový samozřejmě, že se nepřijímají a že nebyla žádná protekce. I když se třeba s Krafem trošku známe, ale trošku mě to mrzelo, protože jsem tam chtěl začít stavět to, co dělám tady, ale nevím, co bych dělal tam, nevím, co bych tam stavil. Jaký máš mikrofon? Behringer CU1. Jako máš teda 250 bloků od ostrova? Ne 250, ale 160 stačí bohatě. Budeš sledovat farmu Slovensku, která zítra začíná? Tak to nevím, jestli stihnu. Jak dlouhý bude stream? 2 hodiny. Jirko, hraješ něco jiného než Mighty Quest for Epic Loot a Minecraft? Ano, hraju League of Legends a hraju i Battlefield 3. Máš lidi Cajzle nebo Brňáky? Ale je mi to asi jedno.
Už tady spawnujou, ne? To je pitomec! Já se napiju. Počkám se na vaši reakci. To bude v pohodě, je to jenom hra. Přišel jsem jenom o grumpáč, meč, brnění, torčky, bloky, které jsem tam nakopal. Just an English common passing throw. Hraješ ještě někdy Lineage? Ne, už ne, už nehraju. Ty se nebojíš večer, ano, nebojím, už jsem to říkal. Jak jsme na farmu, už jsem taky říkal. Já jsem si vzal ty enchanting table a knihovny, ale až později, respektive jsem na to zapomněl při první várce. Jak se smějete. Teda moment, co já to tady dělám? Nechtěl bych, no. Jo, tak já si tady mám nějaký efficiency 4. Asi splatný den, ne? No asi jo, tak to nevadí. Nemůže se stát. Tak, co potřebuji teďka ještě? Na sere, co? No trošičku, jo. Hlavně kvůli tomu dřevu, třeba jsem měl u sebe, že? A ty, já jsem měl u sebe i ty žebříky. Co se já vlastně nevím, co jsem měl, co jsem neměl. To je fakt těžký, ta Enderman farma, jako není to sranda, no. Co máš za PC? Mám to v informacích na YouTube, tak se mrkni. Jirko, mluv alespoň 5 minut po slovensky, teď se mi fakt nechce. Ale já jsem nespal, mě prostě žduchl. Nemám potichu mikrofon, jenom jsem byl potichu já. Dnes jsem potkal Mirka v Plzni, nehodláš přijet někdy do Plzně? Chtěl bych, ale za Pedrem, nevím kdy. Já sem nemám ty kyblíky. Potřebuji železo tady se natěžit. Děláte si srandu, že jste budu palovat železo? Ne, silverfish ne. To se mi nechce, tady železo. Hop. Tak. Největší plýtvání. Když si použijete stone a pak ho vykopete, abyste mohli mít cobblestone a vytvořit si pet, kterou už tady máte. Jenom proto, abyste mohli... Bude to hořet ty dveře? Nebude. Jenom proto, abyste mohli vypíkat rychleji. Však ty máš silk touch, či? Mám silk touch. A ten jsem si naenchantoval dneska po let's play. Jaký je tvé nejjídlo mimo pici a tedy těstoviny a pití, nevím. No, já nemám meč, nemám ani jídlo, já nemám ani... Ubři, prosím tě, ubři, nech mě tady v klidu.
to mám? Nemám. Nechceš natáčet s Petrem GTA San Andreas nulťák? To nevím. Baví tě to? Mě to baví, ale teď jsem trošku naštvaný. Pedrova manželka tě má radši než Pedra. Jak to víte? Já jsem takový čunča, co trošku. Tak, najím se. Vyrobím si kyblíky. Takhle ne. Já umřu. V živáku jeden. Pojď, přetáhnu kostí ty, parchant. To je tak prostě, to je tak. To je tak, když prostě failíte den, celý den. Hej, ty zombíci jsou fakt hrozní, ty zombíci jsou fakt hrozní, hrozní jste. Meč? Ne. Tak. Tak. Já si myslím, že by to už mohlo stačit, že já to můžu dát z těch stounů. Nic, jdeme tam, vodu nemám. Jo, to mám tam nekonečný zdroj, ok. Já si myslím, že mi teďka zhodí zase dolů. Lag, F5, dejte F5, mně to funguje, mně to nelaguje ani na mém počítači, když se dívám na druhej záznam, tak to nelaguje, takže by to mělo být v pohodě. Pokud máte lag, tak je to u vás? Není to vůbec, lag. Já mám lagy, tak to nechápu. Počkej, já tady musím dát torčky. Nebo si tady zase objeví ty šmejdi, co mě chcou zajít dolů. Tak. Jako na Twitchi jsi offline, no to je jasný, že když live streamuju na YouTube. Hej, on mě zase zhodí. Hej, on mě zase zhodí. Já nechci, mě zhodil. Ne, já nechcem mě zhodil. Umři. Umři, Endermane. Umři. No, byl nějaký výpadek menší. Ale hustě, já jsem chtěl dát ještě tu torču tady z boku. Takový já jsem. Tak. A teď to bude. Teď to bude akce. Já jenom nevím, jestli už jsem dost daleko teda. To bych si měl taky asi zjistit. Nejdřív. Já chci zhodit dolů prostě. Nebo ho chci zabít. Běž do prčic. Nech to. Ježiši, to by to blíže ta vinička. To je parchant. Jak se snažím aspoň na tom ostrůvku, ne? Vpravo, dívejte na to. Už jde za mnou! Už jde za mnou! Jo, sundal jsem ho, dobře já. Tak, ok. No, dal jsem F5 a lak už není, přesně tak. Takže tady je, myslím si, že poslední... Tady je poslední blok. To znamená F3. Je to minus 72. Takže, minus 72. Takže můžu brát, že je to... No dobře, minus 72. Tak dobře, minus 70, když budu brát. To je tady. Tak když k minus 70 přišlu těch
160, tak by to mělo být do 90, pokud se nepletu. Tyjo, fuh. Ne, aha, ono se to přičítá. Takže minus 70 a 160 je 230. Minus 230. Takže ještě, ale já tady chci trošku níž, to znamená, že já tady musím dělat tohle. Ne, tohle ne, tohle ne, ještě ne, vydržte. Tak já si tady udělám takovouhle plošinku jenom. Pomocnou, do které si, ve které si tady si udělám truhlu, dám si tady všechny věci, jako jsou důležitý bloky a všechny různé blbosti. Tak, aby se mi nestalo. Kill that bitch. Yeah! Uha! Co máš za PC a procesor? Dejte to, dejte si informace na YouTube, tam to má napsaný. A nevím, proč se na to každý ptá, jak kdyby to nebylo jedno. Tak, udělám si key a zabiju je. Takhle udělám si tady truhlu. A do truhly si dám tohle, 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 tohle. Tak, tak. A jdeme na to. Bloky kamenné. Mám si jenom půlku radši. A jdeme na to. Tak, já jsem ji takhle dolů nestavěl, ale myslím, že ještě takhle udělám dolů. Tak to bude lepší. A pak tam udělám rovnou plošinu. Než tady dělat hnedka ty schody. A pak udělám ty schody až. Aha, bych se mohl nadechnout, že? Tak. To je ještě málo, ještě potřebuji víc kamene. A vlastně celý to dělám z toho důvodu, já nevím, jestli to mám vysvětlovat, nebo jestli někdo z vás nikdy nedělal tu Enderman farmu, já jsem to jenom viděl u Pedra, tak celý to dělám z toho důvodu, abych vlastně mohl, aby vlastně využil co nejvíc prostoru, protože vlastně chunk se načítá do výšky 128, pak je zase druhý chunk, takže já musím jakoby jít od 0 do 128 nebo od nějaké takové výšky co nejblíž tomu, takže já nepůjdu úplně na nulu, ale nějak tak zhruba aspoň, abych už ocenil z prostoru, a když tak si pak tu Enderman farmu mohu dát co nejvýkonnější, co největší, tak najím se. Co jsi měl z matiky? Proč? Z matiky jsem měl většinou jedničky a na střední pak trojky, protože jsme měli těžkou matiku, já jsem studoval elektrotechnika, obor. A tam je matika jako docela hardcore. Tak. Já si myslím, že půjdu, jo, tak já půjdu na nulu. Nebo na pětku, tak. Nadechnu se, tak. Tak takhle, tak na čtyřku, tak OK. A je zase nahoru, tyjo. No, kdyby mělo být takhle na kraji, tak by to mělo být jako rychle, tam už to končí. Nebezpečný. Měl si vylet lávu a pak na to vylít vodu. Co? To udělalo taky, jasně. Alena, Jirko, jsem tvůj největší fanoušek, jasně bych tě chtěla někdy potkat a dostat tvůj, a už nevím, asi autogram, nevím. No, tak mě sleduj na Twitteru a tam dávám dost často, kde jsem, když přijdu nějakého města, nebo jestli na nějaké akci, nebo někde. Ach jo. Tak vypnu si tady. Jo, tady to. Tak pište, nic nepíšete. Tyjo, tohle to je hrozný, jako já jsem si říkal, že to nebudu live streamovat, ale pak jsem si říkal, že vás o to neušidím, že aspoň uvidíte zase nějaký faily a aspoň se pobavíte a bude sranda, ne? Takže já si myslím, že super. Že můžete mít radost. Tak.
Já si jdu ještě pro ten kámen nějaký. Tak. Minus, já přemýšlím, minus 200, minus 70 a minus 160 je minus 230, dobrý. Dobře jsem to spočítal, tak nevím, proč se ptal někdo, co jsem měl z matiky. Jirko, půjdeš na větra? Chtěl bych. Spadneš. Nespadnu, tady už ne. Jirko, chtěl bys natáčet něco s Gogem? Tyjo, s Gogem by to bylo super, nějaký vlog třeba udělat. To by bylo fajn. Myslím, že by to byla sranda. Já se s Gogem znám a myslím si, že se docela rozumíme, že jako jsme se docela pobavili. Ale já nemám zase žádný blok. Jo, já se nemám schody. Dobrý, dobrý, dobrý. Mám tady schody udělaný. Takovýhle schody jsem si tady udělal profi. Dívejte na ty schody, jo. A titulky. Díky. Tak. Tady se mu rychle bloky. A do pryč zase. Čau, všimněte se. Hop, nazdár. Jak jsou tam všichni na tom malém ostrůvku, ne? Wow, hustě. Jirko, jak vybíral jméno pro koně, tak jsem se díval, jestli ještě někdo napsal Milan. A nikdo, napsal jsem to tam. Díky, že jsi ho vybral, díky. Petr. Petr Mikšik. Jo, jo, tak díky, Petře, dík. Minus 330. Co minus 330? Jo, ne minus 330. 170. Teda 70. A 160. Je... 200, minus 230. Minus 70. A k tomu potřebuju... přidat... 160, tak je to minus 230 snad. Jako kde máš větráček? Tady je. Ale já ho nechci mít puštěný, aby to nehučilo. Na elektrotechnice jsi studoval telky, PC, anebo elektriku. Já jsem studoval mechatroniku. Což je vlastně obor zabývající se procesorama a zároveň i strojírenstvím. Tak nechnem se. Pojď, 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 pojď. Wow. Ne, ne, ne. Kriste. Tak, to jsem, no pojď. Tak. Super, tak jsem to zvládl. Na jaké jsem úrovni? 7. Já si myslím, že 7 bohatě stačí. Pro boha, teď to je výška jako prase. A potřebuji do 230, takže půjdu sem takhle. Jseš lepší let's play než Gogo, Ježíš si Bůh. Nemyslím si, že jsem lepší než Gogo a Ježíš, protože tam musí se ocenit tu kvalitu, nebo tu, ten čas, který oni už tomu věnovali. Ale tak děkuju každopádně za pochvalu, se děkuje, takže děkuju. Ne, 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 ne. Vy pitomciny, pitomí. Protože jsem toho neměl se tolik. Já se musím dát torčky prostě, co dělám? Já to vím, že tam ty torčky musím dávat. Ježíš, tohle mě baví. To je... to je hrozná sranda tohle. A já věřím, že to bude bavit i vás. Zatím je teda jenom 185 lajků, což... normálně míváme víc. Takže chápu, že tahle stavba není úplně záživná, ale myslím si, že tohle to je fakt sranda. Jirko, nebo fanoušci, potřeboval bych pomoc, máme to 4x3, chtěl bych videa na YouTube dávat v 16 dětí, nevíš, v jakém programu to dostávám, prosím odpověz. Sizer, stáhni si program Sizer a tam si to nastav, ale musíš to mít v okně, já taky hraju v okně. Když tak se pojím na Pedrov tutoriál. Jo, počkej, torčky. Ne, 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 ne.
No já se tady zase podíval. A tři točky, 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 točky. To nebyl fail tohle, tohle nebyl fail. Hej, to nepište, že byl fail tohle, tohle nebyl fail. Zase není všechno fail, jako může se stát, že umřu, ale... Ježiši, to je hrozný. Když budu držet, či je zhodím je? Zkoušíme to. Já mám držu nás takhle. Nezbývá nic jiného, než to zkusit. To je hrozný. Děkuji za natáčet League of Legends. Jo, chci. Já jsem to chtěl vyhodit ještě ty kostky. Ústě. Dívejte. Hoši, počkejte, já to jenom... Moment. Jo, pardon, já jsem vás hodil. Tak to se vám omlouvám. Tak, OK. Klid. Tak. Co jsem to teďka udělal tady? Takže takhle. Tak. Tak, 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 myslím, že mi nevidí bloky, těžce. Ježiš, to je taková sranda tohle. Dej si pumpkin na hlavu, no to by bylo super, ale já bych pak viděl blbě, nechci, nechci to takhle mít. Budeš na mainu, to já nevím, ale nech, na, úplně se tam nechce. Mám v plánu možná něco trošku jiného, nechci říkat co ještě úplně. Jak se potom dostanu... Toto je fakt hrozná věc. Tohle je hrozná věc, tohle stavět. A to tady rukou klidně můžu rozbít v pohodě. Až budeš hotov s Ender, tak dodělej Nether. Ano, přesně tak. Tak. Hele Petře, já už jsem to přišel ten tvůj komentář, nevím, protože nám furt spamuješ dokola. Wow, 232 lajků, jak se vám to líbí, tak to je dobře. Co máš za hardware? Přečti si to v mém popisku, nebo v mý informačce. Tak, já plavu a můžu se číst. Zahraješ si Černý Minecraft nebo Hexit? Ne. Dej si na ty schody torče. Díky, musím si je tam dát. Díky. Co jsi měl dnes večer, ještě nic? Jirko, dej si peaceful, nechci si dávat peaceful, o tom to je. Jirko, to jsem si říkal taky, že to je hrozné, ale konec jsem... Ale nakonec jsem to docela... Dodělal celkem rychlo, no. Já se s teba posarem dneska. Hele, ale to nejsou jako faily, ono to fakt jako není jednoduchý, tady u toho se musí počítat s tím, že se umře. Zase neberte to tak, že je to věc, která by se dělala tak, že se u toho neumírá. Máš si brát cobble krumpáč, no tak to je jedno. Budeš dát iron golem farmu, to nevím. Jirko, máš problémy s termoregulací, proč? A nevím, co to znamená, když má někdo problém s termoregulací.
Ale je to možný asi, jestli to znamená to, že se potím, tak je to možný. Šest lidí si zapomněl dát play, to je super. No už tam jsou na schodech. Já je tam viděl, už tam zase jsou. Budeš hrát World of Tanks? Ne. Teďka určitě ne. Budeš hrát League of Legend? Jo, budu. To mám v plánu. Ježiši Kriste, už je slyším. Já jsem se nezval ten krumpáč. Ježiši Kriste, tohle je hrozný. Dobrý. Jsem zvládl. Tohle je nejhorší, jo, protože jak jsem si to dostat dolů a já to ještě nechci nějak jako odfláknout. Takže... Já jsem si dostal fakt na nějakou rozumnou výšku. Tak dávat si torče, jasně. Uděláš si mobtrapku, nebudu si dělat mobtrapku, ta je pro mě absolutně zbytečná, když budu mít Enderman farmu. A hlavně by to zkazil celý vzhled toho města, jo, vemte si, že já chci, aby to království moje celé vypadalo jako nějak pěkně, rozumně. A najednou bych si tam prostě postavil nějakou věc, která prostě je tam ve vzduchu a levíte tam padají s ním moby, nevím no. Ale už jsme skoro tam. Tak, jak je to? Ty, jak já jsem to i docela trefil. Já bych to potřeboval teďka nějak obejít. Jak já to udělám? Já si to zkusím risknout. Petře, já už jsem to četl, že je to jméno tam dal, ty prosím už to nepíš znova. Už mě začínáš štvát. Tak, jsem tady krumpáč, mám tady ten kyblík. Vypnu tady tu vodu. Já tam neskočím. A jestli tam neskočím, tak se zabiju. To je, není možný tohle sto. To není možný. Tak teď sledujte. Tak udělám takhle. Tohle je fakt masakr. Co já tady dělám? Tak. Takhle. Tak. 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 Tyjo, to je hrozný. Já z toho normálně to mám infarktový stavě tady z tohle. Jirko, ukáž svaly. Tak tady máš bicák a to musí stačit. Tyjo, to není možný. Já jsem to trefil. Wow, tak ale tohle, respekt, ne? Tohle si myslím, že zaslouží uznání, protože jsem to trefil naprosto přesně tady tu plošinku. Dobrý, co? To dáš, jasně. Petr, jsi debil nebo co? Michal, já najdlo pice na to pití, to už jsem taky říkal. Tak, já chci teďka dole. Teďka musím dole postavit nějakou tu platformu, kterou teďka momentálně udělám jenom takhle jednoduše ze stonu, když tak si ji pak můžu zkrášlit. Na výšce 7 třeba, ať je to šťastná sedmička. Tak.
fakt masakr tohle. No musí kůže, jak to stavíš, no, tak to mě ani nemluv. Já jsem spocený až... až na prdeli, jak se říká. To si vychytal. Aj. Come on, let's come on. Tak pojďme. Tak asi tam. Tak. Jak to teďka má být? Ale řečeno úplně nevím, jak ten zabíjecí systém má fungovat. Teda, zabíjecí systém nevím, jak má fungovat, ale... Ale řečeno úplně nevím, jak to má... No, ono to má být... Dva široký. Dva široký, jestli se nepletu. Tady takhle. Nebo to ještě posunu. Ještě bych to mohl posunout. No to je jedno, jak to bude udělaný. Takhle to může být. Takže tady to bude. A na každou stranu bych to udělal 8. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Takže tady musím ještě zvětšit. Pedro, myslím, dělal na každou stranu jenom pět. A nevím proč. Kdyby řekl pravdu. A já si dám na každou stranu sedm. Ještě tak mi to napište, jestli to někdo víte. Já si to ty slimeboly si lovil kvůli Ender farmě a jsou, budeš, jo, ano. Dal bych si ten Vladkův gulášek, já vůbec nevím, o jakém gulášku je řeč, ale asi vyvolený dělají guláš. Ne! Já jsem dement! Zase jsou tam. Torčky. Píšete, že lag, ale mě se to nelaguje, tak je možný, že to YouTube nějak jako blbne. To je tak zrádný tady ty endermeni. Mně se to neseká, mě bys to neměl sekat. Já tady žádný výpadky nevidím, vidím, že by všechno mělo být v pohodě. Takže... Pokud se nám to seká, tak je možný, že se to sekávám. Jenom tak, tady je 8, že jo. A tady by mělo být 8 na každou stranu, tak. Tady by mělo být 8 na každou stranu. Raz, dva, tři, jsem blbec. 8, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. OK. S tím, že tady takhle dám. Ještě si dva bloky okolo. Tady si dám dva bloky okolo. Ať to mám bezpečný. Jo, pokud jsem na platformu halblok, jak si tě nespomne. To je pravda, to pak udělám. Omg gamer, já nevidím gamera, jestli je tady, tak jsem si ho nevšiml. Jo, lagneš si vždy celý, no to je možný, že ten YouTube s tím má nějaký problémy.
Tak, mělo by to být dobře. 8. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak. Jirku, udělí speciál za 1000 úmrtí, za 2 smrti to bude přesně, to je blbost. Jako to, že máš 120 fps, protože jsem dobrý. Nevím, jak to, že mám 120 fps. Já nemám ten žebřík, já mám tam vepředu, že asi. No, takže si prvně musím dojít, ještě jeden kbelík bych potřeboval. Byl jsi na LP turné, byl jsem na LP turné v Brně a v Plzni. Proto je lepší streamovat na Twitchi. Je to sice lepší, ale nebude tam tolik diváků, protože tolik lidí mi nemá přidaných na Twitchi, za prvé, za druhé. Mě tam vadí to, že si nemůžu změnit kvalitu a já chci prostě streamovat v HD s tím, že každý si to může přepnout jak chce. A za třetí, mě tam vadí to, že vlastně tam potom nezůstane záznam, tak jakoby zůstane, ale ne prostě na YouTube jako tady, kde to prostě pak nemusím složitě dávat někde adresu, kde to můžou lidi vidět, ale můžu jenom říct, že se můžu podat tady na YouTube na záznam, takže tak. Niko, zahraješ místo Amnézie Paranormal, to neznám. Já chci tu Amnézii, už jsem se rozhodl. Streamuji přes Twitch. Kurva, už si fakt exot. Nejsem. Pedro taky streamuje přes YouTube. Je to fakt, je to lepší z hodně důvodu. A jestli se vám to laguje, tak je to vážně vaše chyba. Jako já to vidím plynule, bez lagu. Maso. Hula. Jirko, teď jsem přišel. No, tak to tady vítám. Podívej se na moji hororovou hru Paranormal. Taky se ti nelíbí Petan Games? Nelíbí, no. Budu dělat Minecraft server, přijde se podívat, to nevím. Dal jsi tam troll na LP turné, jo. Tak, já potřebuji. Já jsem si nabral tu vodu, oh my god. Jako kdyby Mighty Quest for Epic Loot free to play, psali, že v srpnu, tak já nevím. Byl tam gamer. Panenku, Jirko, ty máš za sebou panenku. Ne, to je medvídek. Šitivím dokonce stream a máš postavené skoro hovno. No to nemám, to si píš, že to mám postaveného dost. Tohle ta nejtěžší část. Je vidět, že jsi to nikdy nestavěl, protože to je fakt to nejtěžší. Postavit tady takhle od toho a jako nahoře už mám jenom platformu s tím, že dole ten dopadový systém je hotový a pak už je to jenom jako o tom si vytvořit redstone a tady na stěce, já to budu vytvářet potom za kamerou stejně, to nebudu dělat jakoby dneska, takže to je v pohodě. Já jsem chtěl udělat tohle hlavně, to jsem stihl. Tak. Tady. Já si tady ještě udělám jezírko. Protože je to bezpečnější. Já nemám stony, já nemám nic. Mám to ze dřeva. Dám to ze dřeva. Tak, tak. Tečka.
Ne, to ne. Ne, to nechci tady. Ty umíš s Diablem? Ano, umím. Tak, a já potřebuji z téhle plošiny 40... kolik to je? 43. Takže jsem na osmičce, to znamená 50... jo, osmička, to znamená, že 51. 51. Tak pojďme. Já to dám takhle. Protože ti endermeni musí padat z těch 43 bloků. Co máš proti Peťanovi? To, že mluví sprostě a že je ožralej. Myslím, že to fakt do videí nepatří. Uplo se to. Ne, ne, furt to běží. Jako čekaj, musím na záchod. Si připadám jak takový ti akrobati na takový ti, co skáčou, jsou takový lidi, co skáčou v tom cirkuse z té výšky, ne? Ty se představili, že to takhle vysoko, no to skoč, to je v pohodě, jo, to dáš. Jirko, budeš natáčet Survival Games? Uvidím. 53 jsem říkal, že jo, takže tady. Tak, 53. OK. Ty kráso. Takhle. A je to 17. Raz, dva, tři, ne, počkej, tohle je, takhle je to tak, a tady je to 17, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Třináct. 14, 15, 16, 17 a jeden jako okrajovej. Tak by to mělo být dobře. Takhle, tak. Takhle. Tak, tyvo, go, to je masakr. Tyvo, go. Nějaké omáčky, polívky, flamové banány, ještě řízky, tyjo. 51, ne, 51, co 51? Ale blbost, má to být 43, jo, 51. Máte pravdu. Tak já jsem idiot. Je, yeah, já tady nemám sekirku. Padesát jedna, já jsem to spletl, máte pravdu. Ale hlavně to nechci dělat vůbec ze dřeva. Co dělat z kamene, takže nevím, proč jsem to stavil ze dřeva, ale je to dobře. Tak, ale ještě musím o dva posunout, máte pravdu, výška 51, 51, jo, vás vidím, já to vidím. Ty, jak všichni to, jak to všichni spamujou, ne? No, aspoň dáváte pozor, já jsem to dělal naschvál. Jestli mě posloucháte, tak jsem rád. Tak jsem rád, že mě posloucháte. Novida.
Aspoň někdo. Tak, já si půjdu pro nějaký stone ještě. Co posouvá za hudbu nejradši? Hip-hop. To už píšete na schvál tu 51 jenom tak jako ze srady, ne? Jirko, přišel jsem až teď. No, to je smůla. 279 lajků a 259 lidí. To je dobrý. Ale rekord určitě nepřekonáme, protože tady není dneska 400 lidí. Znáš Gonkyho? Neznám. Jsi nejlepší. Juuu, díky. Už to nespamuj, prosím. Já jsem si i rozhodoval, že bych ty paranormál natočil, tím jak už tady napsal tolikrát, tak to točit určitě nebudu. Tak. Prosím vás, fakt tam nespamujte, nebo já tady udělám někoho moderátora a bude vás banovat. Teď jsem přišel, co se dělá. Prkni se do popisku videa. Jak se tam schovají, ne? Před pěkou zapěkou mě nesmí stát, nebo hrát, už jdu. Tak, já si pro nějaký ten stone ještě. Nejlepší si bolest, v těsto do Jirko. Jirko, myslíš, že budeš jednou známější než Minecrafták? Známější, jako jak známější, myslíš? Já si třeba myslím, že mezi youtuberama nejsem známější, ale mezi obyčejnýma lidma mě jako poznávají i normálně jako na ulici, takže asi jsem jakoby známější, ale co se týče na YouTube, tak to nevím, to bude dost těžký. Minecrafták je velký pojem. Mobil? Hej, jdu, mrknu na záznam, OK. Budeš určitě ještě majitek ve své epic budu, ale až budu mít, no, víš co myslím, až budu, no, ach jo, jako vymáčkni se. Až to bude free to play, nebo až budu mít na to náladu. Ty jsi riádně pěkný. Tomu ver, peace. Tak počúvajte. Počúvajte všetci teraz. Čo som to chcel? Chcel som si zobrať nejaké... Toto som si zobral a sekirku som si chcel zobrať, tak. Dobre. To si zoberem. Ešte niečo? Ešte volá, čo som chcel? Nie. Dobre. Jirko, šel by si znovu do farmy? Nie, nešel, lebo keď som tam bol už prvý raz, tak si myslím, že to stačilo. Vieš? O, čo je, pavúk? Nerob! Dobre. Ideme. Jirko, ide za tebou smrtka. Smie se ti ako o život. Dobre. Aha, jsi prstěnej, jo, ok. Jirko, řekni, co ti vadí na čem a že ho nechceš točit. To, že to neumím. Já tady ty technické módy neumím a prostě to mi na tom vadí. Jeremy Wood! Jirko, co máš za počítač? Prkni se do informačky na YouTube. Viděl jsi nový snapshot na Minecraft? Ne, neviděl. Budeš ještě točit něco za housem? Ano, plánujeme, že jo. Víš o tom, že máš robit so slabou? Víš o tom, že to máš robit so slabou? Vím, že to mám robit so slabou, ale iba pak ty další vrstvy, víš? Takže dobré, takže v pohodě. Riádný Slovák, tomu ver. Keby si chcela, můžem mluvit aj po slovensky, nie je problém. Toto si tu schovám. Tak, ukryjem si to tu a zoberem si, vieš čo, toto dobré, toto tá, dobré, prečo som si to dal preč, takto, torčky mám. Omg Pedros Game a Gamer, kde sú, oni tady nejsou, ne?
Hej, kámo. Ani Petros Games, ani Gamera se neviděl. Kdyby tady byli, tak by mi určitě napsali. A ta slovenština ti jde, mohl by si dávat soukromé lekcie Pedrovi. Dobré, keď by si chcel, Pedro, tak mi zavolaj. Můžeme se domluvit, ponuknem ti nějakou slevu, či nějak se domluvím, hej. Máš rád klobásy, Borče? Myslím ty k jídlu. No, proč by som nemal? Dívejte, co já mu provedu. Čau. Au. A ne tlaky. Jirko, napověď co? No, počúvaj, teraz tu farmu robím na Endermanu, vieš? A keď sa to urobí všetko, tak budem fest bohatý. Budem si moct koupit hodinky, Breitlingy za 500 000 euro. To nie, lebo že som cigán drbnutý. Paťo. Tak, 51, jo. Takže takhle. A tady udělám konstrukci. Tak. Teď jsem tady na té úrovni, kde to nechci. Takže to je takhle. Takhle. Tak. A tečka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 1 a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 1. Tak. Hej, nechceš mi povedať, že si sem za mnou teleportuješ a zabiješ ma. Že nie. Nerob ten zvuk. Nesnášam to. Takto. Dobré. Dobré. Jirko, dáš mi tvůj Skype? Nedám. Teď se to laglo, nebo aspoň mě. Ne, mě se to zase nelaglo. Tak já nevím, co s tím máte. Ale teď by to mělo být dobře, ne už. Tady a tady to raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct. Sedmnáct by to mělo být. A z každé strany ukončení, tak teď se podívám. Já se z toho... Doufám, že mi to všechno spadlo dolů! Těším se na vaše reakce, moc se těším. Svaly už jsem ukazoval. Měřím 186, proč nemáš brýle? Proč jsem v endu a brýle se mi sem nehodí, nic bych neviděl. Teď vím v tom videu, jak spadnu. Teď. Teď skočím dolů. A teď, vaše reakce. Už to tam je, smajlíky. Ach jo. Já se musím smát s váma, teď já jsem úplný retard. To nevadí, vy byste se na to jinak nedívali, kdybych nepadal. Hele, tady je perla. Já jsem ale zapomněl to číslo. No, sekirka mi zmizela, oj, nevadí. Slušně se zapil. Ale že tam mám tu vodu, že? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct. Mám to správně? Já nevím, kolik jsem měl nahoře. Tady to mělo 17. Toto má je 17 dlouhý. A na každé straně i s tímhle by měl být takhle. Jo, to by mělo být správně.
Nejlepší, že ty věci padnou okolo, no. Musíš ty navádzka k do bazenu, jo, to je pravda. Jsi zabil. No, to jsem zabil. Tomu her. 17 je to, takže pojďme ještě jednou to spočítám pro jistotu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct. Tady 18 a tam je 19. OK, takže to bychom měli. Tečka, potřebuji tlačítka, aliány. A ty já u sebe nemám. Ty jsou v čestce. Víte, co se stane teďka, když skočím dolů, zase spadnu. Já jsem se zase málem zabil. Jirko, dneska máš takový smolný den, ale je fajn, že i když mám smolný den, tak jsem se na to nevykašlal, ne? Že i přesto tady streamuju a snažím se vás aspoň tím nějak pobavit. To je prostě masakr. Jo, tlačítka mám. Tohle si vemu. Já zase nemám, já mám tady ty žebříky. OK. Tlačítka si vemu, vemu si ještě nějaký stony, vemu si tady ty liány. Vemu si maso, poslední, co to, takhle, co tady mám. A teď nesmím umřít, teď to musím dát, teď tam musím udělat prostě tři výšku a je to hotový, jakoby ten začátek. Máš nějakou konzoli? Mám Xbox. A já jsem si prvně nechtěl dělat vůbec tu Enderman farmu a říkám si, nebudu dělat, já to budu lamit a tohle. No, ale říkal jsem si, že by to mohlo být sranda a taky jsem si říkal, že je to potřeba, takže jsem si to přesto udělal. Parody of Milan, sklapni, sklapni, sklapni. Tak. Tlačítka. To by měly přijít takhle sem. Z toho důvodu, aby ten Enderman tady náhodou prolítával, tak aby si zmáčkl tlačítko. Hlavně tady to vůbec nebude vidět na tom stonu, to je dobrý. Mně se líbí ty tlačítka na těch stonech. Mně se vůbec líbí stone jako materiál. Já vím, že by to stačilo dávat jenom nahoru, ale aspoň to bude rychlejší. Ne. Že by to jakoby srostlo dolů. Protože ty stony stojí vlastně proto, abyste jich zarazili ty liány. A já to nemusím říkat, že to určitě víte. A ty liány vlastně potom dělají to, že tady zbržďou ty endermeny a všichni padají ze stejné výšky. Ukaž ten tu vybáraček přátelů, nebojte, ukážu. Tak. Teď mi spadlo to, tady budou se endermeni spawnovat. Ha, přesně to vyšlo. Tak. Takhle by to mělo stačit. Takhle by to mělo stačit. A myslím si, že sice tady si mi teďka budu spawnovat, protože nemám ty sleby. Pošlepli to nepůjde, tak jste mohl dát crafting. A ty sleby si sem dát. Hra, bych si mohl ty sleby dát.
tak, protože na slebu se žádnej mob nespawnuje. Proto je jakoby nedodělaný blok. Takže já to můžu tady takhle dát. A oni se nebudou spawnovat. A to my chceme, tady to nedám. Tady to rozbiju, chybí ti tam liána, nechybí. Jo, myslíš tam ta jedna, ta doroste. Myslím, že už dokonce dorostla. Ne, nedorostla, tam ještě chybí. Ale ona doroste. Co to máme točit po Minecraftu? Minecraft budu točit celou dobu a plánu točit ty simíky. A mám jako výborný nápad, jako koho si udělám v simících. Udělám samozřejmě sebe, ale chtěl bych ještě jednoho člověka k sobě si tam vytvořit. A neřeknu vám koho, myslím, že vás to ani nenapadne. Protože, prostě nevím, myslím si, že... to je super mít takhle crafting s žebříkem. Tak. No, a pak další... A pak další patro bude vlastně takový ten prstenec s těma pistona, který bude zešoupávat dolů, podobně jako je v té Blaze farmě, a oni budou tady zachytávat, padat a padat tak, aby jim to ubralo jenom natolik, aby měli jedno srdíčko. Ale to všechno udělám až v dalším díle, nebo ne díle, ale to si prostě udělám za kamerou a pak bych vám to jenom ukázal, protože to nechci dělat teďka, chci to udělat až třeba někdy zítra, já nevím, buď můžu taky udělat livestream, pokud budete chtít, a což by bylo asi nejlepší, abyste to viděli, abych to někde měl zaznamenaný, takže možná udělám taky livestream a udělám ty další prstence, který budu vlastně dělat to, že je budu zhazovat dolů, ty endermeny, které se tam nahoře budou spawnovat na nich zároveň i. Není to nic složitýho, jenom se to musím připravit redstone, musím se na to připravit všechny ty potřebné věci. Nemám krumpáč u sebe. A co chcete? Co tady píšete ještě? Máš nějakou jinou hračku z dětství? Nemám žádnou asi. Žádné nevím. Jako Lego, jestli je to hračka. Tak, a já vám ukážu, já půjdu tady směrem domů. Nebo já to odloguju tady. Jak to jsi tam spawnul? Na tom half bloku. Netuším. Pris, sadím si, že to uhádnu. Ne, víš, to tam píšete, ticho buďte, já nechci, aby se to hádali, ticho, pšt, nehalíte. Tak, já to tady ukončím, ale zároveň vám chci ukázat ten kreativ, kde jsem včera, asi až do jedné, dělal různý návrhy to, jak by mohla vypadat ta věž. Napadlo mě tohle, s tím, že ale je to hrozně obrovský. Je to tak velký, že kdybych to ještě dodělal, tak ten kruh bude vlastně obrovský. A to si pak nechám až na nějakou katedrálu, do toho království nebo něco takového. Ale udělal jsem tohle vlastně, což jakoby, představte si, že jsou, je to vlastně ta malá, je to vlastně tady, takhle to mám já udělaný, jo? Tady mám takhle danej ten nether. Tady je to takhle udělaný vevnitř, akorát jsem to prostě trošku vyzdobil. A tady je ta knihovna s tím enchantingem. A takže bych to se vlastně ještě protáhne do výšky, udělá se to trošku ještě větší. Ale tady to vypadá zvenku tak, že to je vlastně jakoby, že to je hnaný, nevím jak to říct, že to je jakoby podepřený, že to je širší, že to má širší základy. Což si myslím, že vypadá jako pěkně, vypadá dobře. A teďka nevím, který tady z těch třech použít. Mám tuhle variantu, která je takhle úplně bez jakýhokoliv okna, jenom prostě věž, s tím, že ta střecha je udělaná ze stone bricků a ty sloupy jsou taky ze stone bricků, je to prostě jenom jakoby motiv stone bricky a tady ty nether bricky. Pak mám druhou variantu, to je ta bílá, která se mi líbí. Ale je tady problém, že ta střecha se mi úplně nelíbí, nevím jak vám, zkuste mi na to říct svůj názor. A vlastně kombinace jak, je vlastně kombinace toho bílého kvarcu
s tím netherbrickem, ale nevím, jak je to pěkný. Jo, spawnulo se na dřevě, jo, jo, dobrý, díky. A potom mám tady tu kombinaci, kde vlastně, tady, jak to můžete vidět, takhle, kde vlastně dole jsou stonebricky, potom je bílej mramor, a tady si představte, že je vchod, že tady není ta mříž, a tady nahoře zase netherbricky s kobl, nebo se stonebrickama. Já si myslím, že tahle varianta, timeset 0, já si myslím, že tahle ta varianta je podle mě nejhezčí, nebo nejlepší, nebo tahle je taková jakoby vyvážená a jenom ty sloupy bílý jsou pěkný. Tohle je moc bílý a myslím si, že se to bude hodit spíš na nějakou budu, která bude celá bílá, taková jakoby do tohle motivu, ta věž, myslím, tam asi k těmhle stavbám ostatním, co tam mám. Jo, víte, že tam mám tuhle stavbu, tak by se mi to úplně asi nehodilo. A tak si myslím, že tahle kombinace bude jako super, takhle, jak to mám tady. S tím, že píšete, že zítra live stream, no tak můžem udělat zítra live stream, určitě. Jirka ještě s Pedrem skoro jediný, který neříká moc prostých slov, no přesně tak. A já si myslím, že jako to je výhoda, určitě, proti ostatním, nebo aspoň já to tak beru, jako přednost. A myslím, že by to mohlo být takhle vysoký, tahle věž bude takhle vysoká, jedna, a tahle stavba by... Tohle bych chtěl, aby byla ještě o něco vyšší, aby byla asi tak takhle vysoká, s tím, že bude furt jako nižší než ten, mlýn, ale bude pěkná. Tak nevím, tak mi napište, jestli jsou tři varianty. Tohle je první varianta, která mně se líbí, ale přijde mi taková, že nevyzní tady ten sloup, že by tam byl. Potom tahle druhá varianta, což mi přijde jakoby moc bílý a moc takový světlý a nehodí se to tady k tomu. A pak ta třetí, která mě se asi líbí nejvíc, ale nechám to na vás. Fakt jsem si tím dával hodně práce, třeba tady ta střížka se zdá jako jednoduchá, ale trvalo mi dost dlouho, než jsem ji udělal, tak aby tam byly i světla, aby to i vypadalo v noci pěkně a aby to prostě bylo pěkný. A jako myslím si, že by to mohlo být fajn. Tady tyhle si nechám takhle, klasicky, nebudu tady dávat nic bílého, nechám tady jenom takovouhle jakoby stonebrickovou, jenom stonebrickový okraj s tím netherbrickem, myslím si, že by to mohlo být pěkný, nevím, když tak mi to napište do komentářů, já si to budu určitě číst a klidně mi byste mohl poslat nějaký návrh, pokud máte, chtěl bych tu kombinaci stonebricku, netherbricku, ale aby tam to nebylo moc, tady vevnitř mám junglový dřevo a tady bych chtěl mít potom nějaký i žebřík nahoru, chtěl bych tady mít po okrajích knihy, knihovnu, chtěl bych mít nahoře nějakou knihovnu, která by byla ale trošku jinak než ta funkční knihovna, prostě aby to bylo pěkný, aby to zase trošku ladilo. Tak jo, první variantu s třetí. No, dalo by se udělat tak, že bych, a dalo by se ještě udělat to, že bych dal tuhle variantu všude tady na okraje, jakoby všude v okolí, jakoby do krajů a tady jenom tady v tom dal jenom ten vchod by byl takhle tu první. Třetí varianta. Píšete, že třetí je nejlepší, tady píšete, že druhá je nejlepší. Ta druhá je taky pěkná, ale myslím si, že se bude hodit spíš na nějaký baráček, jako to vidím potom spíš na nějaký, jak to říct, nějakou banku, třeba do toho království potom většího nebo něco. Dobrý, já si myslím, že takhle jsem vám to ukázal, chtěli jste to, takže super. Jinak díky za dnešní pěkný návod na Ender Farmu, také se mi líbí, chystám se na její stavbu, tak se měj a live, a to se hodí. Jo, tak jsem rád, to je super. Super, tak jo. Tak já jsem rád, že se vám líbí tahle varianta, já to pak zkusím nějak postavit, zase budu zůstat v livestreamu, takže určitě sledujte můj Facebook. Teďka se jdu dát večeři, něco dobrýho a budu odpovídat na dotazy, co jsou na Facebooku. Na mém Facebooku facebook.com/jirkakral.cz. Já doufám, že se vám ten díl líbil, pokud ano, tak dejte like, pro mě to fakt hodně znamená a jsem rád za každý like. Díky moc, že jste se dneska dívali a že jste mi radili, že jste to se mnou přišli, i když jsem failil, prostě nešťastný den. A když tak zítra, pokud večer budu mít čas, protože jdu na oslavu narozenin,
tak přes den, tak pokud budu večer už doma někdy rozumně, tak bych zkusil live streamovat, ale nechci nic slibovat. Nechci nic slibovat, když, tak, když ne zítra, tak si myslím, že v pondělí bych mohl. Tak se mějte pěkně, já jdu teďka natáčet Amnézi a počurám se asi strachy, těšte se na speciál za 10 odběratelů. Ahojda! Máte se na co těšit, Amnézia bude pěkně strašidelná.